U starý Vávrový v hospodě straší, prej se tam scházej moc podivný vraši. To vždycky v neděli v půlnočním čase, ví stará Vávrová, že jsou tu zase. Kolby mají u pasu, pijou jen whisky, ráno už ze stolu lítají třísky. Neuměj česky, tak zpívaj si jupí, až řekl by na dvorku Ježíš se chlupí. Druhej den ráno je všechno jak bylo, nikdo by nevěřil, že se tu pilo. Lávej jsou plný a stoly jsou čistý, že to jsou nedělní čáry, je jistý. Volali duchaře, volali kněze, tím se to rozneslo, už se to veze. Z celého okolí sjížděj se davy, jo tyhle záhady to lidi baví. Tě pár štamgastů drží si fleky, takhle tu plnou už nebylo věky. Vždycky když hodiny odbijou celou, hospodská vypráví historku skvělou. Jak se tu střílí, až praskají stropy a barda kopojů, co to tu tropí. Nedělní hosty pak někdy